Hej, toto, co mám na prstu, je touch gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Járo, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Takže já vás tady zdravím, opět zdravím všechny, co koukáte na tohleto videjko na YouTube. Objevil se v obchodě Škorp, respektive objevil se v obchodě bedny na Škorpa a prostě bedny, opět dokola, furt, do nekonečna, omývaný téma, který, ke kterému se vyjadřuje snad každý nějaký trošku větší blitz content maker. Já se svezu na této vlně, protože Škorpion je, myslím si, že legendární tank, je to, myslím si, že na PC vodku tank, který v Wargamingu vydělal nejvíc peněz. Byly to řády prostě milionů dolarů jenom za tenhle ten tank na PC vod. To znamená, to z něj udělalo takovou legendu a v Blitzu tenhle ten stroj se dá velmi blbě získat. Vlastně poprvé šel koupit za nějaký bedny, za nějaký částky 17,5–15 tisíc goldů. A pak v podstatě šel buď nějak z beden, anebo z vánočních eventů. Nebo prostě takhle nějak, prostě z beden šel pak nějak jako hrozně špatně koupit, jakože za goldy. Teďka tomu bohužel není jinak, takže potřebujete prostě koupit bedny. Což opět tady prostě hází do éteru otázku, zda se ty bedny vyplatí. Ne, nevyplatí. Nevyplatí. Ten tak má 4% drop chance, to je méně, než mají prostě desítkový prémiáky a kolektory v bednách a je tam 6% drop chance na kamo. 6krát. Je to hrozná škoda, protože kdyby Wargaming dal Škorpa klidně za 15 tisíc, klidně za 17 tisíc goldů do shopu, tak na tom vydělá samozřejmě míň, ale za prvý by to bylo lepší pro tu hru, protože je to bohužel spoustu dětí, spoustu hráčů, co mají 200 bitev, řeknou si, koupím si bedničku, pů. Tak, otevře 3 bedničky, ze 3 bedniček 2x kamo, 2x tank a do bitvy. 200–300 bitev, takový potkáváme denně tady na streamu. A je to... Ty bedny jsou špatně, ty bedny jsou prostě principiálně špatně, já s tím nesouhlasím, nemá to tu být, chat, můžete se vyjádřit, vy v komentářích, respektive chat v chatu, vy, co koukáte na videjko v komentářích, dokola omývaný téma, tím, že o tom budeme furt mluvit, možná si toho VGčko konečně všimne, že se to opravdu jako, nikomu se to nelíbí, všichni jsou s tím nespokojen. Uvidíme, no. Ty bedny, máme tady samozřejmě jeden výhodnější bundle, který předpokládám, že se do té doby, než ty bedny skončí, ještě obnoví jednou, dvakrát. Takže, jak já vždycky říkám, pokud chcete zkusit bedny, doporučuji koupit tady ten jednorázový bundle za těch pár tisíc goldů a pokud padne, nice, pokud nepadne, tak jít od toho. Pak tady jsou bedny s kurzem, jedna bedna za 1000 goldů. Což je prostě drahý, strašně drahý na bednu s 4% dropčencí. Tadyhle k tomuhletomu bandu máte ještě avatar nějakého štíra, škorpiona. Tak můžu se podívat, jestli ho mám. A nemám štíra, dobrý, nechci štíra, asi nepotřebuji štíra, když jsem znamením štír, takže by to bylo takový cool, ale nebudu prostě kupovat 15 beden. Ten tank je napříč tomu, že v bednách tak je extrémně dobrý, je tady hrozně moc omývaný téma, je lepší Škorp nebo SU-130 a to je actually docela dobrý námět na videjko, takže mi napište do komentářů, případně vy v chatu, jestli by se vám líbilo videjko, nějaký jako porovnání Škorpa a SUčka. Protože ty tanky jsou si podobný, zároveň nejsou. Za mě je třeba lepší Škorp, já mám radši Škorpa, respektive mě Škorp víc vyhovuje svým playstylem než Súčko a povedla se mi na něm docela taková v této metě průměrná stovka, docela jsem s tím nebyl spokojený. Takže tady v tom videjku vám, nebo teďka respektive, si dáme dvě bitvy se Škorpem. Dvě nebo tři, asi spíš dvě. Bitvy se Škorpem, ukážeme si nějaký gameplay, ať máme opět v jednom videjku nějak shrnutý, jak ukázku toho tanku, kdybyste přece jenom chtěli kupovat bedny, tak ať případně vám padl, tak ať víte, máte k tomu nějaký můj pohled, nějaký můj gameplay. Tak zároveň to kecání, ten můj názor, který vás vždycky z nějakého důvodu hrozně zajímá. Vždycky vás zajímají moje názory na všechno, takže tady máte názor na bedny klasicky. Takže tak. A na pevnosti pojedu na balkónek. Super nápad, jo? Jedničky, ok. Tak možná můžete čekat teda v nějakém budoucnu, protože kamo je drahý. V nějakém budoucnu porovnání právě těchto dvou TDček. ISU 130 je ve všem lepší, Game Master hlavně ISU 130 je ve všem jiná. A já to nemám tým, jakože ani jednoho týpka. Taková trošku nepříjemná vlastnost, pomalu se vám otáčí věž, ale strašně dobrá vlastnost. To dělo je prostě extrémně přesný, na rozdíl od toho Sučka. Je extrémně přesný, máte úplně šílený handling, ten tank má sice málo HPček, nemáte samozřejmě žádný armor, jdou do vás probít Hčka a buví co všechno. Ale já jsem ho vždycky hrál, tím, že prostě hraju agresivně, ale jako metko. A vidíte prostě, jak strašně přesný to je, bohužel tady jsem dostal. Dostávám tady záda, což není vůbec jako dobrý, no. Já nevím, jestli můžu je dopředu, upřímně. Protože mě uvidí ten glaciál a jestli mi dá hečko, tak jsem umřel. Využiju to teďka, tak. Prosím, dobrý. Ten glaciál jede, ale. Vystřel. Vystřelí. Já potřeba vystřel ten týpek, ať můžu píknout. Mám strach, že se na mě podívá, zabije mě. Teď vystřel, davaj, šup to. Jo, to dělo. Jmenu si pás, ať se detreknu. Ať nějakou chvilku nemůže nic dělat. Možná by to chtěl zabít do 49. Tak. Nice, super. A teďka zkusím to fávo, mám ještě HPčka na to, od něj nějakou případně takenout. Hlavně teďka, když mu dám hit, tak bude už na další hit killshot. Což se stane právě teď, hodím si tam Hčko, kdyby ho bouncnul. Tak. Yeah. No. Neměl to dobrý. A je proti nám Blaze ještě někde. Somewhere. Je to kde. Píknu si to spíš přes ten keř. Protože samozřejmě mám maskovačku na tomhle tanku a... A nebo nebudu píkovat. Počkám se tady. Přemýšlím. Asi si tady dám jednu ránu a posunu se dál pro toho Blaze. Pojď. Tak. Ještě by to chtělo ránu do toho Blaze úplně ideálně. Je taky pok, že couvá 20 za hodinu, to jsem zapomněl zmínit, to je dobrý point. To, že tank couvá rychle, je prostě hrozně underrated. Jako možnost se odcouvat z nějakého třeba... Příklad, píkujete spoza rohu a lagne vám hra, že popojedete o 5 metrů víc, tak abyste mohli rychle odsouvat z této pozice, situace. To je fajn, to je určitě fajn, no. Škorpík prostě, láska. Co se vybavení týče, vozím ten gun handling je natolik dobrý, že vozím přeplňování kvůli rychlosti nábojů a přesnost kvůli a prostě koukejte na tu přesnost. S dílem, který má 460 lofu, to je. Nabiják, maskovačka, akcelerátor, lepší hápka, tak nějak klasický kombo. Abych zlepšil celkové combat ability, tak obě čokolády. Jolíky, no. Zkusím si nakempit nájezd. Stukovej JT, bez kamufláže, protože Kamo je drahý, já to říkám pořád. Kamo je prostě předražený moc. Ču Simone, zdravíčko. Tak. Asi by to chtělo spíš jako tady pokrývat to město a my nemáme ale spot v tom městě, to je problém chat. Problém chat, já jsem možná měl jít hill. Já jsem možná měl jít na kopec normálně. Počkej, já se tu spotnu sám, jo, ok. Počkám si na maskovačku. Třeba teďka mi to laglo, popil jsem dopředu mnohem víc, než jsem chtěl. Škorp z prvej bedničky. O, tak potěší, no. Jsem šťastný za něj. Tch. Tam najede. A teďka bude dostávat rány místo mě, no. Což se mi hodí do karet. Dělo, vidíte, jak je ten laser. Napadne B přeplňování nebo lepší doměřování. Odpověď po videu, prosím. Ti řeknu klidně teďka. Přeplňování tam vozem, kvůli snapshotům. Protože máš prostě 3 vteřiny interklip. A někdy, tím, že máš 3 vteřiny interklip, tak stíháš třeba dát ránu do zajížděcího tanku, do tanku, který zajíždí jenom díky tomu, že máš rychlejší náboj. Takže já vozím přeplňování. Přeplňování a pak stabík. Nebo taková aspoň moje opinion na padebéčko po 1800 bitvách na něm, nebo po kolika dohromady. Jo, teďka díky tomu, hlavně máte plně otočnou věž, což je velmi, velmi jako důležitý perk tohohle tanku. A jste pohybliví, takže vy jste schopni si dojet prostě pro dostatek damage. A kdybych si dal ještě tu vykřičničkou ráno, tak by to bylo super, děkujeme za ní. 3-3. 7-0 bitva a já bych to viděl ještě na jednu, protože ten škort mě baví. Chat, domluvíme se. Že vypnu member only. A nebudou tady takový blitky v tom chatu, jako byly předtím. Domluvíme se. Já to nechci dělat, ale prostě můžete si za to sami. Prostě buďte normální v tom chatu. Není to zase tak těžký, fakt ne. Opravdu ne. Spoustu z vás tady to dokáže. Spoustu membrů to dokáže. Dostal se podívejte na membry jenom. Sorry Davide, je to dneska strašnej rak, jako. Fakt jako. Let's go tune. Později, když tak. Tak. Zkusím tadyhle keřík na midu. Škoda, že nemáte moc gun deprese, máte myslím 6 stupňů, což vás někdy nutí výjíždět až moc. A hrozně se overexposovat, ale prostě daň za hraní škorpa, no. Deko, je to hratelno furt. MP, co by si chtěl hrát potom? Já teďka jenom dodělám videjko se škorpem a pak můžeme, no ale chtěl jsem hrát revko, já jsem chtěl udělat videjko na revko a chci aspoň jednu nebo dvě nějaký pěkný hry, nemusí to být ani MK, i když jako bylo by to fajn, ale nějaký pěkný hry prostě na videjko. Tak jsem zahořel, no. To nebude ta bitva, hoši. Honzo, zdravíčko. Voda bůj. No pojď, no pojď. Jo, to dělo, vidíte prostě? To je slast. 14 damage a strašně rychle naskakuje damage s tím tankem. Když fakt máte možnost střílet konstantně, tak... Je to bum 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 plně. Damage jak blázen. Kdyby mi píkla ta 5.4 stoková, nezlobil bych se. Skoro jsem ho rollnul, ale jenom skoro. Jo, no a to je právě, prostě věčný rozepře, jako je stejně Android a Apple, tak Sučko versus Škorp. Jsem právě říkal, že asi udělám nějaký porovnávací videjko. Nebo uvidíme. Čusku bylo, po hodin dá. Čus Felisy. Nové triky na blicu. Zatím tě učím, jak objíždět a drandit po Normandii, protože nevím kam jet. Abych jako neskapal nějak hloupě. Nevím, a třeba to, co napsal Lobby by Drakon, je přesně důvod, proč ten memberchat prostě zapínám. Já nevím, jako. Jsou v chatu připnutý pravidla, v popisu jsou napsaný pravidla. A týpek prostě stejně napíše to, co napíše. Budou si mě chtít zabít? Já mám strach jako docela. Jo, takhle. No, prostě ta alfa, to je úplně slast. Tohle byla moje chyba, to byla špatně imnutá rána. To nemůže Škorpík. A tak kde jsi? Tak, jo, to je asi všechno. Tak 2.8, ne? Ten chat mě fakt ubíjí a nemám energii interagovat. Same. Akorát, že ty jsi divák, já jsem streamer. Si vem, jaký to je pro mě. Tak. Pardon. Takže tohle to by byl Škorp, bedn na Škorpa, můj názor na ně prostě. VGčko by mělo zapřemýšlet a VGčko ví, jak viděl prachy, ale prostě jsou nějaký, nevím, hranice, meze. A tady to je prostě fakt, já k tomu asi už nemám slov. Říkám, můžete zkusit tady ten nějaký základní bundle. Jestli vám padne Škorp, můžete si zkusit něco odníst tady z těch 3 bitev. Hrát se to dá jak pasivně, tak agresivně. Je to skvělý tank. Do komentářů mi můžete napsat, jestli vám ten tank padl, případně váš názor na bedny, na tank, klasicky. A to by bylo asi teda všechno. Moc krát děkuji, že jste to videjko dokoukali, případně až sem. Nezapomeňte hodit like a pokud jste nový, tak nezapomeňte odebírat. Každý den videjka, streamy, naučný, doufám. Takže doufám, že se uvidíme i příště. Čekněte popis videa, nalezne tam odkazy, Discord, Instagram, Touchgear, všechno. A to je asi náš za všechno. Takže vy, co jste na streamu, my za chviličku pokračujeme, vy co koukáte na YouTube, děkuji moc krát a vidíme se u nějakého dalšího videjka, nebo streamu. Zatím, ahoj.